Ahoj, vítejte u další epizody podcastu Živě, tentokrát s Petrem. Čau Petře. A s Lukášem Václavíkem, který už tady takových 5-6 dílů nebyl. No, já jsem chtěl přijít, ale ty jsi mi nechtěl. Noví nový kamarády a já jsem měl skvělý témata v rukávu. Vždycky jsem si říkal, Petře, už můžu. Ty říkal, ne, já tady mám toho, já tady mám tam toho. Přesně, přesně jako tak. Seš, seš, já tě nemám rád, a přitom, protože ty jsi. A přitom lidi, lidi se po mě ptali, jako, nebo minimálně jeden člověk. Ty, ty tě, tě, se ptal, ne? Po sobě. Ne, jsi mi posílal screenshot člověka, který se po ptal takhle, aha. Kde, kdy, přijdu konečně, tak <laughs> je, aspoň je jeden chod. na mi myslí. No tak jo, to takže. bylo jenom jeden. Ne? Ne, ve skutečnosti, jako já jsem na Lukáše myslel taky, ale on moc nechtěl přijít, protože nemá čas, jak jsou ty dovolený, tak furt za někoho zaskakuje a prostě řeší práci, takže... Pravda bude někde uprostřed, typu, nebo někde tam No, banku. pravda je to, co říkám já ve skutečnosti. Ale konec tady těchhle provozních nesmyslů, ale, ale... já bych si klidně dal jako provozní nesmysly. Já jsem třeba dohrál Halo 2 na úplně nejvyšší obtížnost. You have to stop him. I need a weapon což podle týmu zvládli jenom jako 3% hráčů a hráček necelý. Jo, tak to se No hele, ale ta hra je fakt mega těžká, nesmyslně absurdně těžká, takže si myslím, že bych mohl začít prodávat autogramy třeba. Jo. Ale pojďme už teda k tomu tématu, o kterým se dneska budeme bavit a to je Intel a jeho problémy, který má aktuálně, ale vlastně který má už několik let, nebo už možná 10-15 no, let. No, delší dobu rozhodně. Teď to hrozně kluminuje, ale jako začalo to, nějaký ty problémy začaly už dávno, tak si to zhrneme, co se vlastně děje dneska, proč tohle téma vytahujeme a jak Intel dospěl do té krize, ve které teďka je. Přesně. Dostaneme se k těm kořenům, byť teda začneme s té aktuální situace. Mimochodem líbí se mi, že když přišel Lukáš, tak tady máme další apokalyptické téma, jenom připomenu, že naposledy, když tady Lukáš byl, tak to téma se jmenovalo interně, že CZC je prostě vřítí, a teďka zase máme téma, že Intel je vřítí. A předtím byl ještě Xbox vřítí. Předtím byl Xbox. <laughs> Takový <je> zlatý <laughs> A to nemluvím o tom, že, že já osobně jsem chtěl točit podcast o tom CrowdStriku, který taky jako ukazuje, že některé věci jsou vřítí. Ale nicméně asi ne tak jako u toho Intelu. Intel chystá ohromný propouštění, co se týče čistého zisku, tak ten sice pořád má, není ve ztrátě, ale určitě se v poslední době dost snížil. A to jako není všechno, tak Lukáši, tak nám to nastíní teda, v jaké situaci je momentálně Intel. No momentálně už je právě ve ztrátě, v posledním čtvrtletí tak tu ztrátu měl. A tak v minulém jako... roce teda ještě neměl, tam měl ještě myslím dvě miliardy. Minulým v roce neměl, z, ale v posledním kvartálu už byl ve ztrátě, drobný. Ta firma momentálně stagnuje, neroste nebo nerostou teda ty tržby nebo ty tržby se dokonce jako vrátily na úroveň někdy před deseti lety, mezi tím prostě rostly, někde to vrchol byl někde během covidu, protože už prodávalo se více počítačů, tak z toho Intel těžil, ale teď jako přišlo nějaký vystřízlivění. Tržby prostě fakt se výrazně propadly, do toho tady, tady máme prostě last problémy last s výrobou, problémy 10, s produkty. Aktuálně prostě se řeší velký problém s umírajícími procesory, který v zátěži tak jsou nestabilní nebo fyzicky prostě opravdu jako degradují, až prostě umřou. A prostě všechno tohle se tak nějak nazbíralo a Intel prostě se rozhodlo, že provede velkou restrukturalizaci, propustí 15 tisíc lidí, nebo bude, bude, to asi trošku víc, jako neví se úplně. On, on mluví o 15 tisících lidech, ale zároveň i o 15 z tího zaměstnanecký základny, což jako matematicky to tam úplně nesouhlasí, jako že by to teoreticky propustí něco mezi 15 a 20 tisíci lidmi, jo. Počkej, Ale... a kolik lidí teda pro něj dělá teďka? Hle, uh, hele, okolo 120 tisíc, 125 tisíc, tak nějak. Takže 15% je teda víc trošku. Ano, ano. Takže propustí lidi, chce nějak zefektivnit provoz, že jo? protože tam má spoustu nějakých asi duplicitních míst nebo spoustu týmů, který dělají vlastně stejnou práci zastaví vyplácení dividend, který stejně pokud by byl jako v ztrátě, tak by asi nemělo moc co vyplácet. Vůbec chce jako snížit náklady, nebo dát prioritu nějakým klíčovým produktům a zaříznout ty neperspektivní. Kde přesně bude šetřit, kromě teda těch lidí, tam evidentně to bude velká úspora. A jaký produkty ukončí, jestli tohle to třeba řekl? To neřekli, ale oni teďka si najmou nějaký krizový manažery, který udělají nějaký velký audit a zjistí, co je tam to perspektivní, co není perspektivní, kde se bude škrtat, který lidi propustějí. Jo, to ještě vlastně není tohle zřejmé. Oni prostě vyslali nějaký signál investorům nebo veřejnosti, aby si řekli, jako jo, víme, že tady máme problémy, budeme na tom pracovat, ale ty konkrétní kroky, to se bude řešit v následujících měsících. Dobře, tak pojďme teda k těm kořenům, kde ty problémy teda začaly. <laughs> hele, viděl bych to někdy před těmi 15 lety, akorát tehdy ty problémy byly takový, že prostě ten Intel byl pořád dominantní, neměl nějakou velkou konkurenci třeba v podobě AMD, která tehdy měla nějaký vlastní krize, ale Intelu se tehdy přestali dařit některé projekty. On měl třeba nadějný projekt Larabí, což měl být takový jako výpočetní akcelerátory, který měl být sestavený z x86 jader. Prostě bylo by to takový jako malý procesůrky, ale ve formě grafické karty, který dneska by teoreticky, pokud by ten projekt nějak pokračoval, tak by mohli tady pohánět nějaký jako AI datacentra. Z toho tak nějak sešlo. Prostě měli tam velký biznesy, velký plány s tím, že třeba koupili McAfee, jo, antivirovej um, software, který byl jako vždycky nenáviděný už v době, kdy oznámili tu akvizici, jo jo. <laughs> protože to byl takový ten předinstalovaný. Uh, ano, všechny počítače měli demo s Mac FE, že jo, třeba 60 denní nebo 30 denní a všichni to ano, a jako. Všichni to Včetně toho to zakladatele, mimochodem, Johna McAfeeho. Jo, budíš mu lekářem. Takže koupil firmu, která měla jako špatnou pověst a nakonec si ji tak nějak zbavil, nebo dneska tam má asi poloviční podíl, vlastně to taky nevyšlo. Měl velký plány třeba s um, paměťovým biznesem. On uh, vlastně tady plánoval nějakou alternativu k SSDčkům nebo k NAND čipům, do kterých taky investoval a který teďka prodává Henixu, uh, ale on tady prostě razil technologii, která se jmenovala 3D Xpoint ty měly být takový jako fakt rychlý paměti na úrovni prostě operačních pamětí, ale které by zároveň prostě měly vysokou kapacitu a tenhle produkt jako uvedl na trh, ale prostě tou náhradou těch SSDček se to nestalo, takže to taky prostě odpískal. Měl velký personální krize. Někde před těmi 15 lety tak tu firmu vedl Paul Otelini, který když potom odstoupil, tak to začalo jít do kytek, protože po něm nastoupil Brian Kranich, který e, začal nějak šetřit nebo začal dávat prioritu, Prostě ne úplně asi tam, kde by měl. Nakonec prostě odstoupil kvůli nějakému sexuálnímu skandálu. Zastoupil jej e, tehdejší finanční ředitel Bob Swan, který evidentně e, nebyl dobrý manažer, asi nerozuměl počítačům, ale byl to takový ten cefr špion, který. E, ta firma se na několik let prostě dostala do takového udržovacího stavu, že prostě se recyklovaly produkty, ale úplně se neinovovalo a až po něm to někdy před pěti lety vzal Pat Gelsinger my company. my people. Který architekt, byl architekt 486 a podílel se potom na jako a nějakých jako technologiích pro wi a tak jako důležitý inženýr. Potom se propracovali v jiných firmách vlastně na jako nejvyšší manažerské pozice. Tak je evidentně jako schopný, ale prostě ani za těch pět let ještě tu firmu nedokázal úplně postavit na nohy, protože ten vývoj produktů jako dlouho trvá a to, co on zahájil třeba někdy při tom svým nástupu, tak ještě pořád se to neprojevilo. Mimochodem, ty jsi zmiňoval toho otilinyho, tak já bych jenom doplnil, že já jsem ještě teďka četl chytrý článek od našeho kolegy nebo ex-kolegy, jak to říct, Honzi Sedláka, který pro sesterský deník E15 napsal článek, vyšlo to i naživě, ten právě přisuzuje, že už tomu Otelinimu, jo, tu vlastně roli toho člověka, který začal podkopávat pozici Intelu, nastoupil v roce 2005 a právě on hodně přesunul věci v té firmě nebo tu moc spíš jako z těch vědeckých rukou nebo inženýrských rukou do rukou prostě nějakých manažerů a právě lidí jako i na čísla. Byl to mimochodem taky Otelíny, který odmítl vyvíjet procesory pro iPhony? To jsem vlastně zapomněl říct, no, že to, to byla taky ta doba, kdy Intel se tak jako snažil prosadit se v, jako v mobilech, ne konkrétně v iPhonech, ale prostě měl tady ty mobilní atomy, které do, do mobilů se úplně nedostali, Možná v pár byly, v pár mobilech, nějakých zařízeních s Androidem byly. Trochu se víc prosadili v tabletech. Ale jinak tu smartfonovou éru Intel hodně jako propásl a prostě dal tady prostor Mediateku, Qualcommu a těmhle firmám. No. Přesně no. tak. A, a, spolu s tím vlastně tady dal, a to může mít další konsekvence, myslím, že je dobrý to zmínit, že vlastně tím pádem i dal prostor uh, architektuře ARM. On do těch mobilů samozřejmě nasazoval procesory x86, no. že jo. No, ano, ano. a teďka je vlastně všechno armový a, a trošku to už nastupuje i do těch kompů, ale k tomu se třeba ještě dostaneme. Ale jenom jsem prostě chtěl říct, že ve chvíli, kdy za to přijdeš v Apple, že mu máš dělat procesory do iPhoneu a to by se zdá, že bys na to měl moc malý marže, tak ho pošleš do háje, tak si tím pod sebou podřezáváš jako dobře, větev, protože ty iPhoney samozřejmě z těch, já chápu, že on to nemohl třeba v té době úplně vědět, ale to možná ukazuje, že to nebyl úplně vizionář, protože iPhoney se staly úplně megahitem bejt na tomhle trhu Intel, tak si myslím, že je hodně šťastný. Tak Otelíny asi nebyl sám, který byl překvapený úspěchem iPhoneu, že pamatuješ A, si vlastně ten výstup Steve'a Balmra z Microsoftu, no, tak který se tomu smál. To byl přesně další. Že to nemá klávesnici a tak, no ne, tohle nebyli asi úplně vizionáři. Balmer vyloženě to byl taky spíš takový ten manažer, jako který tu firmu udrží při životě, ale podle mě to nebyl moc dobrý vizionář, no. no ale Intel nejenom, že přišel o lukrativní trh z iPhony, ale on vlastně potom časem před, deset, eh, před deseti lety, před čtyřmi lety, tak přišel i o ty Macy, na kterých no, on byl. No. Taky vlastně na, na ně nastoupil někde před 15 až 20 lety, že jo, když uh, Apple vlastně měnil tu architekturu z PowerPC na X86, konkrétně právě chipy od uh, Intelu. No ale Apple si řekl, že začne si dělat svoje procesory, lidi prostě sladí ten vývojový cyklus toho hardwaru, toho softwaru a asi mu ani nevyhovalo to, že Intel právě s těmi inovacemi docela přestal, protože jako ruku na srdce. Intel ani neměl moc důvod. Jo. pokud se budeme bavit o procesorech, tak právě někdy před těmi 10-15 lety tak AMD procházelo vlastní krizí. Že? To bylo sotvo, nebo těsně před bankrotem. A jejich procesorové architektury prostě byly slabé, Že? To byly ty neslavní procesory postavené na, na těch architekturách pojmenovaných po stavebních strojích. Intel's offerings, but were ultimately forgettable hot messes to that prostě bylo velký špatný. A Intel byl v téhle pohodlné pozici, že prostě měl tady ten skoro monopol ten jeho nejbližší soupeř tak byl velmi slabý a tak Intel si mohl dovolit to, že prostě každý rok který uvedl nějaký procesor, který byl třeba o 5% jako výkonnější než ten předchozí, jako nemusel se moc snažit. Jo? Když bych to zjednodušil, tak v podstatě se bavíme o tom, že Intel tak trochu dojel na vlastní úspěch, protože Stal se tak velkým a de facto monopolním, pokud se nebudeme bavit o tom, že byl monopolní, že vlastně ho to vedlo k tomu, že se nemusí snažit a tím pádem začal zastarávat. Ano, spohodlněl, a jako kvůli tomu přišel o Apple, což pořád Apple patří mezi jako pět největších výrobců počítačů a jako ročně jich prodá, já nevím, jako několik desítek milionů meků, není to úplně jako špatný trh, nebo... Já si nejsem jistý úplně, nakolik jsou to oficiální informace, on zase asi Apple úplně otevřeně taky nebude o tomhle mluvit, na tož Intel, ale neoficiálně se mluví o tom, že, že, prostě Apple skutečně byl nespokojený s vývojem procesorů od Intelu, no ale podobně se mluví o tom, že vlastně Microsoft taky nebyl spokojený. Možná to můžeme vidět na tom, že Microsoft se snažil dostat právě Windows na konkurenční architekturu ARM, to už vlastně je taky víc než 10 let naspátek, jo, takže a ta tranzice vlastně teď možná nabírá trošičku na sílu, ona zatím v podstatě neexistovala, spíš to byl takový jako koncept, který jakože je to tady, funguje to nějak, ale nikoho to moc nezajímá. A tak Microsoft se choval spíš tak oportunisticky, že prostě viděl, že tady ten ARM roste, že to asi bude ta budoucnost, tak chtěl tu platformu tomu víc přizpůsobit, nebo jí tomu víc naproti, jako viděl, že tady prostě pořád ten Intel, nebo ta platforma X86 bude ta dominantní, ale chtěl mít ta zadní vrátka pro případ, že by se něco změnilo, nebo jako chtěl být všude, že jo? Microsoft vždycky se snažil o to, aby Windows nebo ty jeho produkty byly všude. No tak samozřejmě, ale jako v konečném důsledku jde o to, že, jo, že, ty prodáváš nějaký typ produktu, v tomhle případě teda softwaru, a chceš, aby to mělo co nejlepší hardware, což vlastně ten Apple chtěl taky, že jo? Až, na to, až to dopadlo, takže Apple si začal navrhovat svoje vlastní <laughs> procesory na bázi ARM, které jsou podle všeho hodně dobrý, že jo? No, a... jo, jo, to jo, no. A jsme tam, kde jsme. No. A hlavně teda Intel je tam, kde je. No, ale můžeme se vrátit vlastně zpátky k té rivalitě s AMD, protože Intel je pořád jako jeho největší příjmy nebo největší podíl z těch příjmů pochází z těch procesorů a tam je tím jeho největším rivalem AMD. AMD říkali jsme, že s tím mělo taky tu krizi, že měli vlastně pomalý procesory, který, nebo pomalý, byly pomalejší než ty od Intelu, byly jako mnohem žravější ale byly aspoň levnější, jo? což dneska je, dneska tohle zažívá Intel, který je jako pomalejší, mnohem žravější, ale teda zase je buď stejně ceně nebo třeba drahší. No, takže je, to, je tam trošku to se vyplatí paralela. to koupit. A ja, každopádně, Každopádně AMD se potom s nástupem architektury Zen a těch jeho pokračovatelů hodně vschopilo a začal tam ten výkon růst, až prostě se dostalo do stavu, kdy dneska, kdy jako ve všech těch segmentech, ať se bavíme o těch mobilních procesorech pro notebooky, desktopových nebo vyšších procesorech pro nějaký pracovní stanice nebo pro servery, tak ve všech těch segmentech je jako výkonnější jako a jako často o dost a zároveň úspornější. protože má lepší efektivitu. Bavit, to, je tam vyšší efektivita i ten vyšší výkon. Takže Intel tady už se vlastně nemá o co opřít, ale i tak mu to prostě dlouhý roky procházelo, protože tady na tomhle trhu panuje velká setrvačnost. Protože když se někoho zeptáš na nějaký procesor, jestli si vybaví nějakého výrobce, tak ať to je běžný člověk nebo nějaký prostě maník, co v, o tom rozhoduje ve firmách, tak ti řekne Intel, že protože Intel je byl tím dominantním a všichni si to prostě s tím spojovali a nějaký AMDčko je prostě takový jako velký neznámý prostě pro ty lajky. Takže on tady z tohohle, i když prostě měl asi objektivně horší produkty, tak díky tý... Uh, díky tý... No díky té značce, ne? V podstatě, že jo? Díky, no, díky té značce a té setrvačnosti, tak prostě pořád mu to nějak vycházelo. Well, they have acknowledged the problem. They don't know what the problem is, but they just know that it's there. It's like Intel's market share. Why does that still exist? A pořád mu to vychází, jo. On vlastně ta jeho divize s těma s těma procesory má, tak pořád uh, vlastně roste. Nebo mm, vlastně v tom posledním kvartálu, tak tam příjmy i, i zisk narostl. Dobně, ale taky už ale je nižší, než než byl v minulosti. No, jako takhle, ono samozřejmě jde o to, že většina lidí si koupí notebook a ne desktop. Myslím, že na tom desktopu tam se mu dařilo trošku víc, jako že, tomu AMDčku vlastně zvyšovat svůj podíl na úkor Intelu. U těch notebooků tam to tak slavný jako by není, no? že tam prostě přesto, že třeba AMD může mít papírově lepší produkt, asi i reálně, tak, tak tam mm -hmm. prostě furt ten Intel jede, ale na druhou stranu já třeba jsem si postavil loní desktop na, na AMD prostě a ne na Intelu vyměnil jsem, protože prostě AMD byla mnohem jako lepší volba celkově, ty myslím, že jsi měl podobný příběh, ne, jestli se nepletu jo, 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 taky No, hele, s těma AMDčkama na notebookích tam je mnohem nižší nabídka, jo? pokud si začneš filtrovat uh, vlastně ty procesorové platformy na, v nějakém e-shopu, tak uvidíš, že těch intelovských notebooků je jako násobně víc než těch s těmi AMDčky. Jo, jo pro, mě, že se ti furt snažím tady do toho věc patat, to je právě to, to na co jsem jako narážel, že tady myslím je vidět jako ta síla toho Intelu, ne, podle mě, že, že prostě je to, je to, ten, ten velký výrobce, který tady leta dělal, ty procesory by, byl silnější a prostě má nějaký zřejmě silný vazby nebo silnější než prostě to AMD, který trochu paběrkuje, jo, jako s těma výrobcema. Uh, jo, no tak třeba specificky Dell, tak ten byl hodně dlouho odolný vůči tomu, aby dělal jako nějaký počítače s AMDčkem. Ten, vždycky se jako mluvil o platformě Vintel, že jo? že to je ten prostě Windows a Intel, ale on je to spíš takový jako Intel, jo, protože prostě <laughs> Dell je tak prostě těsně spjatý prostě s Intelem, že to až není pěkný. Ale ale nevím, prostě nevíme, nebo nevidíme do toho pozadí. Z minulosti máme zkušenosti, protože prostě probíhaly soudy, kde jako vyplynulo, že Intel ty výrobce uplácel nebo je prostě nějak zvýhodňoval, pokud budou nasazovat jeho procesory a ne ty od AMDčka. Jo. Takže dneska už to tam asi není, protože po druhý by si tohle nedovolil, ale ta jeho vazba na ty výrobce je pořád dost silná. Ale třeba to souvisí i s tím, že prostě má jako větší výrobní kapacity, jo, zatímco AMD. Today, TSMC manufactures at least 90% of the world's most advanced chips and all of AMD's. Prostě nemá vlastní továrny, musí se spolehat na TSMC, který vlastně prostě dělá čipy pro jako spoustu dalších firm a musíte to tam nějak rozdělovat, tak Intel prostě má ty vlastní továrny a může si dovolit toho prostě vyrábět víc a prostě zaplavit ten trh, jo, takže... To je pravda, Tady úplně ty příčiny toho, proč to AMD je i přes tu nějakou lepší nabídku, vlastně méně zastoupený, tak asi jako nenajdeme, no. To je myslím taky docela důležitou součástí toho všeho, že Intel má pořád svoje vlastní fabriky, kdež to AMD prodalo, že už někdy, ty, nevím, co to bylo za rok, 2006, 7, 8... Něco takového, ale no, to je jedno, ale vlastně jde o to, že Intel má vlastně horší výrobní proces, že jo, než třeba to TSMC, takže vlastně zase díky tomu, že TSMC předběhlo ten Intel v tom letom, tak vlastně ty zenový procesory od AMD, který právě vzbudili hodně dobrý ohlas, byly hodně dobrý. To bylo, myslím, zejména od té druhé generace, jestli se nepletu. To je vlastně problém sám o sobě, že když AMD uvedlo ten zen a najednou se ukázalo, že je schopný jako výkonnostně i vlastně v inačích parametrech konkurovat s těm procesorům Core od Intelu, tak prostě Intel byl v té setrvační fázi, kdy těch inovací bylo málo nejen na poli těch jako samotných architektur procesorových, ale i těch výrobních procesů. A tyhle vlastně dvě jako spojitý nádoby, tak jako byly opravdu spojitý, že on prostě vyvíjel současně i ty procesy, i ty jako architektury a asi je nevyvíjel dobře, prostě víme, že tam prostě ta krize začala ve stejné době. V době, kdy tady nastupovalo to silný AMD, tak prostě Intel najednou, jako jak byl šokovaný z toho, co má dělat, tak najednou zjistil, že prostě nemá připravený architektury, který by byl jako výkonnější, nebo který, který kde, by ten výkon jako se škáloval víc a zároveň neměl tady připravený ty procesy, který by mohli najednou zase dosáhnout kvalit toho TSMC, který taky prostě najdou jako brutálně vyrostlo. I think AMD is Intel on all the that And Intel can fix its they will to do that. Jo, takže Intel prostě řešil velký problémy s přechodu za 14 nanometrový na 10 nanometrovou výrobu. Tam prostě proběhly asi čtyři generace toho procesu, který jako ty první byly fakt špatný, že to nasazovalo jenom u prostě úzkého portfolia produktů jenom pro notebooky, protože ty procesory na těch prvních deseti nanometrových procesech vyrobený, tak prostě nedosahovaly vysokých taktů, byly tam velká kozmetkovost, ta výtěžnost toho procesu prostě byla špatná a nakonec se to prostě vyřešilo až někde v té třetí, čtvrtý generaci, kterou potom Intel protože už byl trapný, že jo to ta, ta, první jako, to byla jako desetinanometrová, pak to byl jako 10 desetinanometrový plus a plus plus a začal tam prostě vršit ty pluska na sebe, tak potom vlastně Intel vlastně dospěl k té jako revoluční věci, že prohlásil, že nanometry jsou jenom marketing a tak vlastně z toho desetinanometrovýho procesu tak udělal proces, který se jmenuje Intel 7, což měl znamenat jako, že ta sedmička, že to je něco jako rovného tomu procesu sedminanometrovýmu od TSMC. No ale ani ten 7 proces vlastně nebyl potom asi na takový kvalitativní úrovni jako právě ta jeho tajvanská konkurence a ty další taky ne, takže to, aby Intel doháněl výkonnostní AMDčko, tak řešil tím, že jako pořád navyšoval frekvence těch procesorů, což jako výkonnostně to pomáhalo, ale zároveň ty procesory začaly jako brutálně žrát, jo, to jsou prostě mrchy, které ti potom v zátěži berou třeba jako 250W a nejde to pořádně uchladit a zároveň pokud teda není pořádně chlazený, tak to neběží na tom plným výkonu a je to takový prostě celý smutný, no, že prostě něk nemáš, nemáš ten proces, nemáš tu architekturu, tak to prostě jako hledáš všechny možné způsoby. Jako spoustu produktů dokonce jako zaříznul, nebo je prostě úplně změnil, protože počítal, že tady bude mít ty lepší procesy, ale neměl, takže prostě musel různě improvizovat. A vlastně vrcholilo to tím, že letos vůbec poprvé ve své historii tak uvedl procesory, kde si ta procesorová jádra nevyrábí sám, ale právě to outsourcoval prostě na to TSMC, Jo, teďka právě nastupou procesory mobilní Lunar Lake a někde na podzem přijdou potom Arrow Lake, který budou do desktopu a tam vlastně tady tyhle procesory už jsou taky prostě nějaký dlaždicový nebo čipletový, jako to dělá AMD, takže nějaký z těch dlaždic tam vyrábí sám, potom vlastně všechny ty čipy tak jako si zapouzdří sám, ale to hlavní, to gro, ta hlavní procesorová jádra, tak mu vlastně, prostě, nebo ty čiplety s těmi hlavními procesorovými jádry, tak mu vyrábí prostě jeho největší rival, což je taková prostě Intel musel hodně jako spolknout nějakou svou píchu asi, kterou tady budoval 50 let, nebo přes 50 let. Současně to vypovídá něco o tom, v jakém stavu ta firma je, když teda vlastně skončí u tohohle. Vem si opravdu jako ten přechod na, jako z těch, co to bylo, z těch 14 původně nanometrů u Intelu fakt trval tak dlouhý roky, to byl přece hrozný trapas. Přitom AMD, když přišel první zen, to bylo mimochodem 2017, ono to docela ten čas běží, tak to bylo taky na 14 nanometrech, ale potom měli zen plus, myslím, že o rok nebo o dva později, že to už bylo. 12 nanometrů a pak Zen 2 v roce 2019 už přišel na těch 7 nanometrů a tyhle procesory už, vedle nich už ten Intel opravdu vypadal dost jako, jak to říct, no, no ne tak dobře prostě. No. no. Intel si pořád držel, nebo v určitých oblastech byl výkonnější, protože tím, že on fakt jako zvyšoval ty frekvence jo, a vlastně v těch aktuálních procesorech tak přesahuje prostě 6 GHz, tak měl vždycky prostě obrovský výkon na to jedno jádro, nebo v prostě v těch single threaded aplikacích tak byl silnější, ale když potom došlo na ty více vláknové operace, tak tam, tam, už to dobrý nebylo, že jo? protože tam už prostě narážela ty, jako na ty napájecí limity a tak, takže ale Intel, už v tomhle, v tomhle ohledu ho dohnalo nebo asi předehnalo. Jestli do toho ještě můžu skočit, ty jsi ještě zmiňoval procesory Lunar Lake a tím bychom se možná mohli dostat uh k nějaké té aktuálnější situaci nebo k aktuálnímu segmentu na trhu, protože vlastně AMD zvládlo uvést dřív než Intel procesory s dostatečně výkonným AI akcelerátorem, aby to mohlo pohánět AI funkce na počítačích s certifikací Copilot Plus, to, jsou teda počítače z Windows 11, to úplně nejnovější verzí. Takže vlastně zase jako Intel je tady ten poslední, protože samozřejmě nejdřív přišli počítače s čipy od Qualcommu, to znamená armový, pak teda s ne až tak velkým odstupem to AMD a pak by měl být teď za pár týdnů v podstatě Intel. Jo? Jako ten odstup není velký, ale Intel tady není v té silné pozici, kdy ukazuje jako něco revolučního a podívejte, co jsme tady dovedli. Ne, Intel tady jako dohání konkurenci a bude rád, jestli to bude fungovat, že jo? Uh... To asi jo, ale já asi bych se úplně nezastavoval u těch já jako procesorů. Já to beru spíš symbolicky, víš. Jenže ono to není, to není všechno, že jo? Ty už si trochu naznačoval před někde na začátku vlastně, asi když jsme dělali nějaký schrnutí, že pak tady máš ty procesory současný, který nemají teda AI akcelerátor, ale to jako nikomu nevadí, to by nikomu nevadilo v současnosti. Ale vlastně ty procesory prostě začaly odcházet nebo začaly degradovat, třeba i se snižoval výkon a, a nějaká nestabilita. A to byla docela velká kauza z poslední doby, kdy Intel dost jako mlžil, že jo, ještě navíc a tím myslím, že si to jenom celý zhoršil. Jo, to se vlastně začalo řešit letos někdy z kraje roku, kdy začaly jako asi ve velkým odcházet první, a procesory, většinou hráčům, nebo tam, kde tam bylo nějaká jako vyšší dlouhodobá zátěž, někde i třeba v nějakých serverech nebo v nějakých jako pracovních stanicích. A zjistilo se, že se to týká procesorů 13. a 14. generace, což jsou vlastně v podstatě jedny a ty samé procesory, protože jsou založení oba na architektuře uh, Raptor Lake. A tam se jako řešilo vlastně, hele, proč to jako odchází, jo, že nejdřív tam byla nějaká nestabilita, potom se zjistilo, že tam jako docházelo k nějakým problémům přímo při té výrobě, že tam to bylo nedostatečně jako vyčištěný, nebo jak to říct, prostě ty procesory začaly potom při té práci nebo při tom nasazení jako oxidovat, jo, což je, jako, to je docela blbý. A prostě začalo se to kupit, začali prostě různí partneři nebo velký, velcí výrobci, velký, velká vývojářská studia a tak, tak začala prostě varovat před, tím, uh, před těmi procesory. Nvidia dokonce jako říkala, nebo jako reagovala na nějaké jako stížnosti uživatelů, proč prostě jim ty počítače padají, tak jako Nvidia říkala, hele, to si vyřešte s Intelem, prostě těm se to kazí, jo? to není jako náš problém. No a Intel se k tomuhle pořád nedokázal postavit čelem, on pořád jako mlžil, jako říkal, no, jo, pak jako pracujeme na tom part of this story and that it was fully voltage which is unintentionally at best misleading or... ale nikdy vlastně prostě to neřekl ani jako veřejně někdy to vyhlásil prostě někde na redditu nebo nějakých jako diskuzních fórech nebo až prostě potom na nějaký nátlak novinářů. Prostě neřekl, nevedal nikdy nějakou tiskovou zprávu s prohlášením, jo, víme o tom problému, máme prostě řešení, něco chystáme. Jo. Dneska už to řešení asi mají, prostě zjistili, že v tom mikrokódu toho procesoru, takže tam je nějaký špatný algoritmus, který se stará o to přidělování nebo nastavování napětí. Že jo? Ta, ten procesor si řekne prostě o větší napětí, než jako je schopný zvládat, takže dneska mu tam pošle prostě víc voltů nebo milivoltů, než, než jako potřebuje a prostě tím to potom jako fyzicky jako odchází ty procesory jakože fakt jsou prostě příklady toho, že ten procesor prostě chcípnul. Jo, nebo, nebo prostě je v té fázi toho degradování, že se tam musí snížit ta frekvence nebo snížit i to napětí, aby to potom fungovalo. Tak Intel tohle konečně uznal a řekl, že během srpna tak vydá aktualizaci toho mikrokódu, který by tu chybu měl opravit. And, uh, some chips that Wendell has have not been, he thinks, exposed to excessive voltage. Are still, uh, unstable. A tím postiženým procesorům tak prodlouží záruku o dva roky, což by mělo se týkat vlastně i těch, jako už prodaných. Takže i pokud dneska už prostě jsou nějakým způsobem degradovaný, ale ještě se to neprojevuje a třeba by se to projevilo za dva roky, tak ta záruka by tohle měla pokrýt. Ale i tohle vlastně Intel prostě tak jako nedokázal moc dobře komunikovat. Jo? Že nejdřív prostě mlžil v tom, kterých procesorů se to vlastně týká. A zase to jako neřekl veřejně, zase to tak vlastně nějak jako pokoutně v těch diskuzních forech, prostě Intel se fakt tohle prostě komunikačně jako těžce propás. Jako je těžký asi uznat chybu a říct prostě, že tady je ten problém, ale... No ale tak jako lhát lidem, stejně se na to přijde, že jo, a máš... To, že strčí hlavu do písku, tak to prostě taky není ideální. Jo? No to je, to má daleko od ideálního. Takže tohle byl další jako velký provar Intelu, jako OK, jsou to problémy, které snad se jako nějak vyřeší, samozřejmě fyzicky poškozený procesor, ten musíš vyměnit, že tam ti firmware novej nepomůže, ale dejme tomu, že už jako u nových procesorů by se to snad dít nemělo. Co tam je dalšího ještě, Lukáši? Já bych se ještě vrátil trošku zpátky před tady tuhle aktuální krize, která se týká jako fakt nějaký fyzické degradace, ale prostě Intel řešil z procesory i jako jinačí nějaký problémy, nebo jak to nazvat, a je to taky prostě někdy 5-6 let dozadu, kdy se začaly objevovat první uh, ty jako velký zranitelnosti. Ty, a teď mi úplně vypadly ty názvy Spectre, Meltdown a ty další, který se zase ukázalo, že protože v těch procesorech tam uvnitř toho procesoru je takový jako malý počítaček, který se stará o, nějaký to řízení a tam běží vlastní operační systém a tam byl prostě děravý, jak řešit to. A v něm se začaly potom objevovat ty různé trhliny, který když Intel nebo když se to provalilo zase a Intel to záplatoval, tak to zase jako ty procesory přicházely o výkon. A tím, že on jako pořád recykloval ty architektury, tak tyhle problémy se jako přesouvaly i do těch jako novějších generací, takže fakt jako trvalo já nevím, třeba dvě další generace, když přišel opravdu jako s novou architekturou, než se tohle opravilo, pak se objevily další chyby, který zase musel opravovat s tím, že to přicházelo o nějaký výkon jo, do toho začal improvizovat s tím, že prostě měl ten slabší výkon, kvůli těm výrobním procesům nedokázal tam integrovat více jader na ty, na ty čipy, ne, prostě nedokázal v tomhle dohnat AMD, který měl pokročilější pokročilejší výrobu, tak Intel dostal ten nápad, že po vzoru mobilů, tak budou v těch desktopových a mobilních procesorech jako dva různý procesorový klastry, že tam budou ty výkony jádra, který jako tam jako byla to ta linie jako doposud ty jádra core a potom ty atomoví ty malý jádra, ty efektivní. A začal to spojovat, což jako je dobrý nápad. Prostě... No to to odko... vykopíroval z mobilů, že jo teda? to z mobilu kde to prostě funguje, kde funguje to rozdělování těch systémových prostředků tak, že ty jako žraví nebo ty nároční aplikace nebo operace, tak prostě se si zavolají ty výkony jádra a zároveň ty procesy, které jako nepotřebují tolik výkonu, aby že někde na pozadí, tak používají ty úsporný jádra. Jo, tím se prostě dokáže líp jako distribuovat ten výkon a zároveň šetřit tu energii. Akorát, že Intelu tohle moc nevyšlo, asi ve spolupráci ještě s tím plánovačem úloh, asi ve Windows, protože na Linuxu to bylo trošku lepší. No ale Intel jako tímhle úplně nepřesvědčil, že prostě tím, že to tam strčil, tak... Uh, za prvé musel škrtat některé jako funkce toho procesoru, některé procesorové jako uh, instrukce, tak tam nemohl mít, protože ty zase nebyly dostupné v těch malých jádrech a v některých případech prostě klesal výkon, protože tam byly, protože tam byla ta malá jádra, a jako do dneška, už tady máme, myslím, že třetí generace těch procesorů, no, myslím, který si, že mají třetí, no. dva klastry tak dneška to není úplně optimálně vyřešený, teda aspoň jako na Windows. Což je mimochodem ale je zvláštní a je to hrozně dlouhá doba, ale potvrzuji, že ty reakce, co sleduju, tak mně přijde, že jsou v lepším případě pořád spíš rozpačitý, no, víc než cokoliv jiný. No? Je to takovým mrzoutý, no. A zároveň u těch nových procesorů Lunar Lake, tak vlastně dojde k dalšímu problému, nebo ne problému, ale jako velký změně, že po nějakých jako 20 letech tak ta procesorová jádra přijdou o technologii hyperthreading, která vlastně se stará o to, že na jedno fyzickém jádru máš dvě virtuální jádra a vlastně to jedno fyzické jádro dokáže zpracovávat prostě ty dvě operace na jednou, což jako dokáže zvyšovat ten jako více vláknový výkon a prostě těch 20 let se to Intelu dařilo, no ale teď u těch nových procesorů tak to tam deaktivoval, protože zase zjistil, že to stojí nějaký křemík navíc a že zase v tomhle má i jako velký nějaký zranitelnosti, kde uh, vlastně ty operace nebo ta vlákna mezi sebou prostě si dokážou vyměňovat data, což by neměly, Mělo by to být izolovaný, ale prostě objevily se tam problémy, takže tohle musel zrušit. No prostě samý nepříjemnosti, ať jde o ten software, hardware, jako jak říkám, velký špatný a vrcholí to všechno teďka jako v jeden rok nebo v nějakým jako krátkým období. To pěkný. My jsme ještě nezmínili jednu věc, která by stála za zmínku, ale už jsme docela dlouzí, tak nechci už do toho úplně zabrušovat, tak jenom bych to zmínil povrchně, že další věc je, že Intel se tady pokoušel vyrábět grafické karty. No, pokoušel, on, on je vyrábí, že jo? On má teď tu řadu Intel Arc, ale ty jeho grafické karty, teda, popravdě řečeno, taky nejsou žádná jako mega bomba. A z těch testů se ukazuje, že ty karty, než by to bylo úplně špatný v nějakých specifických scénářích, můžou být vlastně docela slušný, ale jako obecně za to, když chceš herní počítač, tak si koupíš buď grafickou kartu od Nvidia nebo od AMD, spíš teda od Nvidia, ale určitě ne od Intelu. Jo, hele, při tom uvedení ty arky tak byly jako hodně špatný. V tom dnešním stavu tak jsou jako, hm, takový jako mech. Tak říkáš, jo. no, takový nemastný neslaný. Ale jako celkově je to fail, protože Intel předpokládal, že to je jako ten nejvýkonnější čip, který je ARK A770, tak když o tom začaly mluvit, tak předpokládali, že ten výkon bude dosahovat prostě konkurenční karty GeForce RTX 3070, nebo dokonce 3070 Ti. Hmm. Ale když to potom vyšlo, tak se zjistilo, že to jako sotva drží krok s 3060, což je zase o nějaký dva stupně nižší karta, nebo o tři, pokud by to bylo to Tičko. A nejenom, že ten jako praktický výkon byl nižší, ale třeba v ty některé hry na tom ani nefungovaly, nebo tam prostě byly takové chyby, nebo takový jako různý glitche, že to prostě bylo nehratelný, protože Intel si myslím, že jako ten hardware nebyl špatný. Nebyla to bohu jaká raketa, ale nebyl špatný, ale prostě měl problém s tím softwarem, který jako Intel nebyl nikdy na hraní. Jako hrálo se na Intelách vidíme to na Steamu, protože lidi prostě mají notebooky, kde jsou integrované karty a tak tam na tom hrajou různý kantastareky a tak. Ale u těch velkých her tam si to žádá prostě velký softwarový optimalizace, prostě spoustu aktualizací uh, těch ovladačů a s tímhle Intel neměl zkušenosti, zatímco prostě AMD a Nvidia to tady ladili a vyloženě někdy jako hekovali ty hry nebo prostě hekovali ty ovladače, aby tam obcházeli různé prostě blbosti, které byly napsané v těch Hrách. A Intel tady tu zkušenost neměl, nebo tady ty, ty zkušenosti a tu, tu, historii tady tohohle, takže prostě začal to potom řešit až po vydání těch karet. a dneska už je to v celkem optimálním stavu. Já jsem nedávno viděl nějaký test, kde zkoušeli, myslím, 100 nejprodávanější, ne, nebo nejhranějších her na Steamu. not the best candidate right now at its current price. But will a new generation change that? A myslím si, že snad jenom jako nějakých pět, tak měl nějaký problémy snad jako, a dvě snad nešli, nešli kvůli, tom, kvůli těm ovladačům spustit nebo něco takového. Jako, z opravdu mizernýho stavu, tak se to dostalo do docela použitelného stavu, ale Což pořád je málo, asi teda. není. Asi, no, ale pořád jako asi není moc důvod si ty arky kupovat a spekuluje se o tom, jestli Intel v tomhle bude pokračovat. On v tomhle zase jako trošku mlží, ale jako tu architekturu Battlemage, která by, která by měla jako nahradit, tak asi to vyjde. Jestli to bude lepší, horší, to se neví. Jako tak je otázkou, co bude teďka pod tí restrukturalizaci, jestli mm -hmm. si řeknou, že prostě nemá smysl bojovat s AMDčkem a NVD na tomhle, na tomhle trhu, takže to třeba opustí, jako to nevíme. Zatím to vypadá, že to asi pokračovat bude, ale fakt nic není jistý. Samozřejmě ono nic se nevybuduje ze dne na den, takže já bych třeba řekl, že tady by bylo logicky pokračovat a prostě sebrat se z těch zkušeností, pozbírat vlastně že jo, něco užitečného a využít to ve svůj prospěch a prostě za pár let by se vypracovat mohli, ale samozřejmě v současné situaci chápu, že možná přijde nějaký krizový manažer a řekne, tak to doškrtáme. Já myslím, že zrovna ty herní karty by si asi možná mohli odpustit, oni, nebo oni potřebují, že jo, nějaký, aby tam byly slušní ty Nádra, protože protože to mají potom integrovaný i v těch procesorech, ale aby tady konkurovali fakt těm top chipům od těch rivalů, to si myslím, že asi není v silách Intelu tohle dokázat a hlavně... Tak je to zase jako, že velká, prostě v tom má 60 skoro letou zkušenost, křemíkový král, bývalý teda už asi spíš, ale tak ale kdo jiný víš? Mnohem větší problém je to, že dneska nejsou konkurence schopný na polo těch uh, akcelerátorů, jako výpočetních. Jo, vidíme to, jak prostě brutálně vestředila náhodou Nvidia, protože prostě ty její karty tak pohánějí prostě ty největší jako servery nebo největší prostě umělé inteligence nebo ty technologie generativní umělé inteligence. A roste taky výrazně uh, AMDčko, a prostě ta intelovská divize v posledním kvartálu prostě meziročně oslabila. Ta divize, která má i v názvu AI, jo, tam jsou serverové procesory a ty akcelerátory, Gaudi a, a podobně, tak ona prostě oslabila. Oslabila tržby, oslabil zisk, což je prostě průser jako v dnešní době, aby... Jako na AIčku se dneska blbě vydělává těm provozovatelům těch služeb. Jo. Ty, jako ty tam software, prostě propalujou no. miliardy. Software, ano. Ale prostě ty hardwarové firmy prostě na, na tomhle ukrutně bohatnou. No a Intel, ne? Což podle mě byl ta poslední kapka před tím, aby Intel tu restrukturalizaci jako zahájil, protože investoři si jako asi ťukli na čelo, jako, co to, to pr*** s tím Intelem je, proč jako tady tak je marnej. Uh, jasně, jasně. Pojďme to nějak uzavřít. Uh, tak jako popsali jsme tady asi 150 různých problémů od Intelu, podle mě v tom je hrozný zmatek, doufám, že lidi kteří nás poslouchají, tak nás ještě nevypnuli, protože to, to, i pro ně musí být hrozný šok. Já teda jsem z toho sám taky pomatený tady. Jakou má budoucnost Intel? Ale budoucnost pořád má. Za prvé díky té setrvačnosti, která, i když prostě jsme tady říkali, jak má ty produkty v některých segmentech jako mizerný nebo horší než konkurence, tak prostě funguje tady ta setrvačnost a pořád se to prodává a třeba ta jeho klientská divize prostě pro ty osobní počítače tak pořád roste, jo, takže, nebo je slabší než v minulosti, ale nepropadá se tak, nebo nepropadá se už dál, takže tady ta budoucnost je, evidentně prostě bude muset nějak něco dělat s těmi AI čipy a ta jeho síla podle mě pramení z toho, nebo bude pramení z toho, že má prostě ty svoje továrny. To je ta jeho největší zbraň, podle mě. Protože za prvé má tu obrovskou výrobní kapacitu pro sebe. Jo, to jsem vlastně neřekl, že on teďka se propadl do té ztráty, nebo obecně se v posledních čtvrtletích propadá, nebo je na takové hraně jako ztráty a zisku. Ale to jenom proto, že prodělává ta jeho divize Foundry, což jsou právě ty továrny protože on tam teďka má obrovský náklady, že jo, protože buduje nový továrny v, v Evropě i v Americe a nakupuje i ty nejvýkonnější nebo nejlepší litografické stroje, takže já věřím, že se i po stránce těch procesů, že se dostane prostě zpátky na nějaký vrchol nebo nebude už tak zaostávat. Takže tam je ta síla a síla je vlastně i v tom nějakým geopolitickým rozložení, protože tím, že má ty továrny tady v Evropě a v Americe, tak je atraktivní za prvé pro ty místní firmy a za druhý je to ta pojistka proti tomu, že Čína jednou třeba jako napadne Tajvan, řekne si, hele, tak my vás vlastně vlastníme, tak jako dejte nám ty továrny nebo, nebo něco, jo. A ty SMC je prostě v takových kleštích teďka, že ty firmy, které se na ní spolíhají, což jsou vlastně všichni ti ostatní, tak pokud by se té něco stalo, což jako snad se nestane, ale kdyby se něco stalo, tak to prostě ohrozí Intel, teda ohrozí to AMD, ohrozí to Apple, ohrozí to NVD a všechny ty rivaly a Intel se bude smát. Jo, takže v tomhle je ta síla a od tohohle se asi odpíchne. No. Myslím si, že z těch 15 tisíc nebo až 15 až 20 tisíc lidí, kteří budou propouštět, tak ty vize Foundry, která je ve věčnosti ztrátová, tak si myslím, že se to moc nedotkne, protože tam do toho budou asi spát ty peníze, protože tam potřebují posílit, protože jako Intel si nemůže dovolit být závislý na, na konkurenci. Mě tak napadlo, jestli třeba Intel nenapadne továrny prodat, že podobně jako to udělalo vlastně AMD před a kolik 20 rukama nebo necelýma 15. To asi ne, nemá k tomu důvod podle mě, to, že teďka to jeho to nejcennější, co má podle mě. Some people were saying, forget about this manufacturing stuff, Asia's doing that great, just focus on design. Well, that argument isn't so strong today when we see the demand for AI chips and we see the national security implications of semiconductors, Absolutely. what China's doing with Taiwan. AMD bylo v situaci, protože to bylo v době, kdy ono samo si procházelo nějakou vlastní krizí a koupilo v té době ATY, jako výrobce grafických chipů a prostě mělo obrovské ztráty, a oni potřebovali prostě nějak ty peníze zpátky, tak prostě ty továrny prodali a vlastně ty továrny v té době tak jako, nebo jako zaostávaly za, za těmi od Intelu, jo. Takže. Byla to jináčí situace trochu. Mimochodem dneska Global Foundries je třetí největší výrobce polovodičů stran teda příjmů. A vzniklo to teda v roce 2009, jsem se teďka třetí podíval. Největší. Mm, třetí největší. Ale to bych řekl, že čtvrté ne po Intelu, TSMC a Samsungu. Pokud se teda počítá, no u toho Intelu je to vlastně složitější, protože on je sice jako zakázkový výrobce, ale víceméně u něj jako skoro nikdo nevyrábí, že on se tam jako vyrábí sám, no, takže... Jo, možná, že to je v tomhle, v tomhle, ohledu. Je to možný, je to možný. Ale jako Global Foundries, to je vlastně ta továrna, nebo tak se jdou ty nástupnické továrny, co je AMD prodalo, tak oni se taky zasekli na nějaký 12 nanometrový výrobě, kterou si navíc ještě koupili od Samsungu. Tam taky prostě se snažili přejít na nějaký 10 nebo 7 nanometrový čipy nebo něco vlastního vyvíjeli, ale prostě nedopadlo to. A dneska tyhle procesy jsou jako zastaralé pro ty čipy, které my potřebujeme v těch nových počítačích a serverech, jo. takže jsou v Háji a začnou nebo budou dělat takový prostě typ, jo, tak podružní no, čipy, no? tak čipy do aut, nebo já nevím. Do, no, něco takového přesně tak. Takže to myslím, že jsem uh, asi nakydal na Intel dost <laughs> Jo, hele, já mám furt takový deja vu, se přiznám, že si říkám, o tomhle jsme mluvili. Pak jsem si vzpomněl, že trošku jsme se k tomu tématu dostali někdy na začátku prázdnin v týdnu živě, kdy jsme se bavili s Tomem vlastně u těch nových, Snapdragonových počítačích s Windows. Ale ono to taky možná vychází z toho, že skutečně jako ty problémy Intelu už se táhnou dlouho. Táhnou se dlouho a dneska to vypadalo fakt apokalypticky, protože jsem zmiňoval všechny ty věci, které se tady udály za těch jako asi 15 let. Ale jako i v tom aktuálním roce, tak se toho nakupilo hodně, až to právě vyvrcholilo v to, že oznámili tu restrukturalizaci. Ale ty příčiny nebyly tím, že se letos začalo něco kazit, jo, že tady prostě oxidovaly procesory. Ty, právě ty příčiny sahají někdy do té minulosti, kdy byly prostě špatný manažerské rozhodnutí, nějaká stagnace, protože prostě neměli konkurenci a tak. Jo, to zasili jako tehdy nějaký semínko a dneska to jako sklízejí. No. OK. Byl to takový hodně hardcore, biznisovo, hardwareový díl, tak doufám, že vás to úplně nenudilo, ale... Já už jsem byl navený, bylo, bylo Bylo asi důležité tohle nějak jako říct. Já jsem to chtěl ventilovat, protože mám pocit, že na živě máme málo těch hardwareových témat. Což jsem si mimochodem užil hrozně moc, jak jste točili s Jirkou o těch SSD. Jo, jo, to, což... to bylo hezké, no, jo. to od tohohle. Lidi, je lidi to taky možná jako štvalo, <laughs> že to je nějaký hardware, ale já mě, mě to hrozně bavilo Jirka tu mít tak jako dobře podat. A... No, já doufám, že zas měsíc nepřijdeš, ty, že si jako odpočnu tady jo. od tohohle toho. Jak vždycky na mým bazaru tam ty, ty holky říkají, že manža se čvachtal, tak já jsem si taky čvachtal no, u toho. Hele, Ty nikdy nevíš, kdy máš přestat mluvit, viď? Nevím, <laughs> já nevím. Já jsem no, se pokoušel musím, rozloučit <laughs> tak před pěti minutama nebo deseti a ty furt jedeš. je vidět, že jsi toho plnej. Jo, tak já jsem tady jako pět týdnů nebo jak dlouho nebyl, že jo, tak já se to musím užít, protože teďka zase mi tady nebudeš štít no, delší. Tak minimálně půl roku tady nebudeš teďka. Pokud vás tenhle díl nebavil, tak vás určitě bude bavit ten příští, který uslyšíte už za týden, protože vlastně teďka máme tu týdenní periodu přes prázdniny. Ano, ano, ano. A tam už já stoprocentně nebudu, protože tam už má Petr zase nasmouvaný nebo domluvený někoho, někoho jiný, No protože... příští týden ve skutečnosti neuslyšíte ani mě, byť mě většinou slyšíte, oh. ale Filip Kužel si pozval hosta a já si nebudu jako prozrazovat, kdo to je, ale na to se můžete těšit. OK. Tak jo, tak zase se někdy uslyšíme. Možná my dva, možná já s někým, možná ty s někým. Vlastně já s někým asi vlastně vlastně ne, já jsem vždycky točil šmajde, ty s tím. Hej, s tobou. Ty, ty, máš nějaký mindra, <laughs> kupuje jsem zka vykece, prostě to je horší než pán prstenů. Celý prázdniny si mi nedala prostor, tak já toho využívám, že jo, prostě honím tady vodu. Tak dobrý, končím, mlčím, tak se rozloučím, já už, já už budu mlčet. Čau. Naslyšenou. To můžem. OK. Ahoj, ví... ahoj, vidíte... Po měsíci zase tady, tak... Já vím, no.